Hej, brácho, co bylo o víkendu? Teď se ti budu, ze suseda má zas prochcané tepláky, vole. Veselice jak svině, vole, vypli průd, kurva, tak jsme to tam poslali přes centrál do pergoly. Dobré to bylo. Tak meru má. No, tu kurva, už to je tady jde, co mám, vole, protože jsme s nima všecko vychlastali, vole. Z Bíhovice, jen to, vole, podkůření. Tak kurčička, já ti to dám. A chystá se něco? Což vím, a i nevím. Počkaj. Vážení místního rozhlasu, máme tady málo času. Dne 19. července před obecním úřadem 13.00 se uskuteční očkování králíků. 20. července doktorka Báňová si bere dovolenou, tak ní nechoďte. Navazuje na informace z kultury. 20. července sa uskuteční Moravská veselica, a to na Rájence po Ořelicách, kde nám zále umístí umělci Gadžabet Ivana Štrávka z Valmezu do jednu Electric Bení a z Brna Tetička Mucha. Do toho sa môžete tiež tešiť na DJ Aleše, Drahoše a Karuše. Takže veselica bude veľká, dojdete všetci z testa väčšie zvládni. Konec hlášení. Ako to už je rok? Prašuje. Do roka a do dňa, vole. Jdeme na to. Dejme na to i u provozkuča. Počkej, Randy. Já.